Prosím pozor, upozornění pro cestující. Vlak 368 z Birminghamu přijel na první nástupiště. Prosím pozor, vlak 368 z Birminghamu přijel na první nástupiště. Prosíme o urychlené nastupování do soupravy. Upozornění pro cestující. Česká televize uvádí epizodu z britského televizního seriálu Profesionálové. V hlavních rolích v českém znění Otakar Brousek, Karel Heřmánek, Petr Oliva. Odpadlík. V tašce není nic, co bychom mohli Kaulbrcnovi přišít. Bez Ballardova svědectví jsou fotky na nic. Byl to nesmysl, úplný nesmysl nechat ho přijet sem. To chtěl on. Byla to jeho podmínka. Žádní policisté a nic takové. No a jsme tam, kde jsme byli. Žádní svědci, žádné spojení ke Kaulbrcnovi. Pan čistý jako vždy. Jdem na něj. Půjdeme na něj. Pozor! Ne! Už dost, už dost! Tak podraz. Už víte, jak to s vámi vypadá? Jo, jste lepší. Vstávej. Jo, já vstanu. Ale musím mi slíbit, že už mě nechá být. No, není to tragédie. Jste dobří a oba skvělí. Já měl psychologickou převahu. Jo? Odrovnal nás. Proč? Co proč? Proč jste měl převahu? Ptej se sám sebe. Kdo pak vás učil? Ovšem, Alex Bolt může něco vědět. Bolt? Byl chvíli s Ballardem a dělali spolu. Co? To by nám mohlo pomoct. Divím se, že jste tak dlouho čekal. Vážně, Davide? Vy se divíte? Ven s tím, George. Culbertson o tomhle výletu věděl. A? No a kdo věděl o Ballardovi? Kdo věděl, že chce mluvit? Těch lidí není moc. Vy jako šéf CI5, já jako šéf zvláštních úkolů. A vy jste o tom mluvil se svými lidmi? Trochu. Plánovali jsme. Co jo, moje mě baví? To potřebuje každý. Jo.
Takže tedy každý. Mír, mír, mír. Nežertujete, klidně praští babku. A kopne psa. Jaký jo? Důvěra, důvěra, chápete? Ještě před chvilkou jste podvědomě mysleli, že na mě nemáte. A teď, když jste skončili, je tomu jinak. Měl jsem na tebe, protože jsi to myslel. A měl jsem na něj, protože je to starý měkot a neměl srdce složit svého učitele. Na pěsti není nic měkkýho. Jeden ruce štětec, ve druhé džin s tonikem. Ve volnu trochu maluje. Vážně? No, dost pěkně. Nastupte si. Kdo kupuje snídani? No vy. No, tak dobře. Hodně jsme toho s majorem prožili. S Kaulim? Ano, Kauli. Ale George Kauli byl pro mě majorem ve chvíli, kdy jsem ho potkal. Už zase ta Korea. No proč ne? Bojovali jsme, když vy jste ještě byli na houbách. Jo, chtěl rukovat, viď? Aha. Jo, ale máma ho nepustila. Zastavte. Proč? Chci koupit noviny. Teď jste na tahu vy. Hodně štěstí s Boltem. Díky. Do Jardu. Jistě. To dělá celý život? Jo. Barry Elišák, jen co je pravda. Byl v CI5 jako první, věděl jsi o tom? Měli jsme nejlepší úmysly, ale nevyšlo to. Falešné fousy v dnešní době. Mohl být nejlepším informátorem ze všech. Předali jsme ho zvláštním úkolům, ale nemůžeme nikoho donutit, aby přijal ochranu. Dělal to už tolikrát. Zřejmě alergie. Byl alergický na kulky, jako každý. Mohli jsme ho přivést letadlem, dát doprovod. Ach, ten zločinecký mozek. Myslíte, že se prozradil? Kdo ví, co všechno mohl provést. I jeden telefon důvěrnému příteli je mezi zločinci vždycky riskantní. A zavolat přítelkyni stejně tak. A nepřišlo prozrazení odjinut? Jak odjinut, sešno Petifrová? Víte, pane, zvláštní úkoly. My, kdo to věděl? To musíme prověřit. Tady Kauli, spojte se s Doylem a Body. Doyle? Kauli, kde jste? V autě. Vím, že jste v autě, sakra, ale kde? Bridge Road, pane. Body také? Jo. A jste sami? Jo, pane, jsme sami. Dobře. Takže vyzvednete Alexe Bolta v domě číslo 39 na Great Marsden Mansions. Ano, pane. Tak mi potvrďte zprávu. Máme zajet pro Alexe Bolta v domě 39 Great Marsden Mansions, pane. Děkuji, Doyle. A to hned, pane? A to hned, okamžitě. Budou s tím Alexem Boltem nějaké potíže? Jen ode mě, když ho nepřivedete. Slečno Petifrová, řekla byste, že má Doyle někdy velmi dlouhé vedení? Naopak, pane. Řekla bych, že má překvapivý postřeh. Opravdu? A co ten druhý, Mr. Body? Ten je zas dost neprůhledný, ale vždy se trefí. Aha. Zdržel jsem se. No, jo, a my jsme zatím přišli o snídani. No to nic, vybereme si ji pak. Volali nás. Jak ne, zajímavý, bude to jen rutina. Zajet pro chlapa, co se jmenuje Bolt. Bolt? Alex Bolt, ne? Znáte ho? To ne, osobně ne. Včera večer dosázel na chrty, ale bez úspěchu. To nevadí, vezmeme vás domů. Pojedu s vámi, podívám se tam. Malá kontrola, co? Trochu. Tak se mi zdá, že nám starý v praxi malonku nedůvěřuje, co? Někde tady? Tenhle ne. Tady. Great Marsden Mansions. Požární žebřík? Jo, měl by tu být. Proč ho vlastně chtějí? Nevím, Kauli nic neřekl. Bydlí úplně nahoře vlevo. Snad nepatřím do starého železa. Jděte po schodech, já jdu za den.
Po žebříku dojde vám dech. Dáme vám náskok. Plynoměr či vodovod? Co opraváš výtahu? A mají tu výtah. Máš pravdu. Ano? Promiňte, že obtěžuji, madam. Jsem instalatér, ve 2:30 uniká voda. Je to nad vámi? Ano, to je. Jenomže tam nikdo neotvírá. Mohla byste nám otevřít vy? Ano, jistě. Díky. No, bez výtahu. Máte postřeh, slečno Marplová. Dobrý den. Dobrý. Hezký pár. Oči. Oči? Jo, čistý a roztoužený. Jak oči na východě. Nazdar, Alexi. Hra už skončila. Viděl mě na tom žebříku. Složil bych ho, ale měl důž. No, vidíte to sami. Co řekneme Kaulimu? Všechno! Řekněte všechno! Není toho moc, co byste nevěděl. A co Martin? No, mohl dopadnout hůř. Je v nemocnici. Je v nemocnici Walesského prince, sešijou mu to. A čí to byl nápad, že Martin poleze po požárním žebříku? Jak to vyplynulo? Ne, byl to jeho nápad. Co byl ten bolt vlastně zač? Na tom teď už nezáleží. Tak proč ty otázky, pane? Otázky? A jaké? Myslíte, že se vás žádné otázky netýkají? Ne, pane. Dobře, to je vše. Až mi příště řeknete, že jste sami, bude to znamenat včetně těch, co šli nebo nešli pro noviny. I kdyby to byli naši lidé. Kdybyste tam nevrazili jako banditi, mohli jste ho přivést živého. Jděte. Dva mrtví svědkové a kaubrcný volný. Pašuje narkotika po kilech, imigranty po tuctech. Víme, že pracuje pro komisaře a nemáme nic. Tak proto ten rozruch. Paul Calbertson, rudý milionář. Barry Martin, prosím. Moment. 25. Dík, jdeme. Martine. Moc krát děkuju. Není zač. Tak kdo koho teď dostane dřív k zemi? Vás klidně vyřídím s jednou rukou za zádama. Jo, stejně jako Bolta. Ještě ho sbírají z ulice. Měl se chovat rozumněji. Dovolíte? Díky. A proč jsme tam šli? No, souvisí to s Paulem Calbertsonem, tím rudým plutokratem. A co chce mít vliv? Přesně tak. Kauli po něm moc touží. Co ten s tím má?
Není z nás moc nadšený. Říkal, že kdybychom tam nevtrhli jako povodeň, mohli jsme ho odvést v klidu. Nemáte žízeň? Nebo pojedeme k vám? A napijeme se u mě, chci si přelít z košily a trochu se umít. Jo, jistě, přece se hnedka nesložím, ne? Ale s tancem si dáte pauzu, ne? A co? Johnson vás tuhle viděl na diskotece. Mě? Popil jste s mladou dámou. Já si ma to ještě umím. Kočátko! Právě tohle jsem vám chtěl připomenout. Košile. Já. No, ten Benny Martin je určitě k nezaplacení. To ano, máte pravdu. Jistě byste ho měl rád na své straně. Je zatím u vás? Nebo ne? Když už se ptáte, odpověď zní ano. A byl také na poradě, když jsme se bavili o Ballardovi. A co Body a Doyle? Ne, ti byli právě v terénu. Ale Martin mimo podezření. Asi jsem nerozuměl, George. Je mimo podezření nebo byl mimo podezření? Trochu stranou městského ruchu pro muže našich zájmů. No, mě počkej, až vejdeš dovnitř. Super vybavení. Wi-Fi, královské postele, automatizované linky na alkohol a mluvící adenoidi. Androidi. Vždyť říkám, jak ve sci-fi filmech. Můj ptáček. Ahoj, Maggie. Ahoj. Zlomil jsi s ruku, co jsi dělal? Ne, jenom jsem se trochu popral. Body, Doyle, Maggie, to je moje přítelkyně. Ahoj, vy za to můžete? My jenom přišli jsme pozdě. Jo, tak odvez hochy k modrý kotvě. Já se doma převlíknu, umeju rány a přijdu. Dobře, s takovými chlapy se nebojím. Pomůžu vám. Já to zvládnu. Vyjděte ven, ale hezky pomalu. Kaulbrcne, vy jste využil situace. Vy jste dnes ráno udělal to tež, že? Dám vám tip. Když najdete snadno zbraň, bude nejspíš někde ještě jiná. Pouhá opatrnost. Nechtěl jsem, abyste začal kolem sebe pálit, jen vejdete do dveří. Vy mě podceňujete. Přemýšlím, nestřílím. Ano? Co Ballard? To jste přemýšlel? Jo, přemýšlím moc. Steve Ballard byl na konci sil. Potopil by nás. Možná. Kdybyste řekl, že Ballard zpíval, mohl jsem zrušit smlouvu. No to nebyl čas. Systém hořel. Zrušíte smlouvu, lidi se to domáknou, 5-6 mužů zbalí prachy, a ten, kdo dostane úkol, má fotku a zabijáka, který to udělá, aniž ví pro koho a proč. Bez motivu není pachatel. Ale na to nebyl čas. Když nám Kauli řekl, co teď jde, musel jsem jednat. Mohlo se to udělat jinak. Ballard vezl důkazy, které by nás mohli usvědčit. A já jednal. Chválihodné. Zejména, když jste se do toho sám nenamočil. Když jsem do toho s vámi šel, neznal jsem vaše spojení s Kremlem. Měl jsem vás jen varovat, kdyby se někdo začal točit kolem vašich pašeráků.
Ale rozrostlo se to, jak víte. Jdou po vás, Kalbrcne. A můj šéf nejvíc. Jsem realista. Když dostanu vás, strhnete sebou i ostatní. Patrně. Dlužíte mi prémii. Mastnou prémii. Peníze pro vaši mladou přítelkyni? Co máte s rukou? Bodnutí. Krvácí to. Neměl byste skákat v přecíni jako akrobat. A v tomhle stavu? Zranil jsem se. Po Ballardovi jsem řešil další věc a postaral se i o Bolta. O co? Bez starostí. Šlo to snadno. Snadno? Iniciativa je pěkná, ale mordovat jste neměl. Vy jste čistý. Nic na vás nemají. Ne? Bolta spojí s Ballardem a Ballarda se mnou. Já vím, pane, co dělám. To doufám. To vážně doufám. Barry má možnost dělat uprostřed moře na ostrovech. Nebo v penzionu na západě. Tak starý ještě není. Sloužil i v tropech a rád by se tam zase vrátil. A co vy? Čemu dáváte přednost? Mně se teď líbí tady. Fajn, není to na pořád. Jako on, nastále. Ach tak. Máte moc pěkný auto. To mě těší. Jste ráda výstřední? Je to rozhovor nebo výslech? Já vás nedám. To je celý on. Nikdy nedá pokoj. Spadl na levou stranu. Žebra prorazila plíce a ledviny. Silně polámané kosti. Masakr. Viděl jsem horší. Nenašel jste něco, co nesouvisí s pádem? No, když o tom mluvíte, tady na krku jsou pohmožděniny. Jako po silném úderu hranou ruky, jako v karate. Ano. Takový úder mohl způsobit smrt, kdyby ten muž měl čas zemřít a nevypadl oknem. Pravděpodobně. Zametu před vlastním prahem. A? Jen přemýšlím na vás. Díky, doktore. Bolí tě to? Jen to přichází k sobě. Mohla bych ti vyměnit obvaz. Ne, to nic, jen klid. Udělám to sám. Půjdu si lehnout, aby si to odpočalo. Vrátíš se sama, co? Vždyť jsem přece sama přijela. Vypadáš zlé. No, dík. Trápí tě něco? Ne. Vážně tu nemám zůstat? Vážně. Dobře. Vem si do postele aspoň tohleto. Jsi dobrá holka, Mek. Dobrá k čemu? Dík za jídlo. Čau. Čau, čau. Děkuju. Mohu dál? Jistě, vy jste vždy vítán, jak víte. Tamhle ty dveře. Chtěl jsem si jít lehnout a ruka bolí.
Dáte si něco? Proč? Proč jste to udělal? Co? Nedávám nikomu přednost, to víte. Ale vám jsem jí dal. Napadl jste mě hned, když chtěli, abych sestavil oddíl. Říkali mi ďábel. Ďábel, kterého jsem zřejmě neznal. Vzpomínáte, majore, to je potom, co jsme vyhodili most. Zasypal vás a nemohl jste se hýbat. Jack Turner, Jack a já jsme vás toho dostali. Ano, a... vzpomínám. Uzal by to každý z nás, ne? Bez přemýšlení. Proč? Možná jsem vytrhl stránku z vaší knihy. Co chcete říct? No, ano. Porušil jsem předpisy. Ale to vy děláte celý život. Porušují špatné předpisy, hloupá nařízení, ne ta dobrá. Ta se porušit nesmí. Na téhle fotce jsem byl ještě dítě. A co jsem teď? Už stárnu, majore. To všichni. A co z toho mám? Nic. Zabíjel jsem ve všech zemích, které znáte. V Anglii také. A dneska. A koho tady nějaký Bolt a Bard zajímá? Nikoho, majore. Ani vás. Už je čas jít. Vy myslíte, že já... Schodil jste mě, ale nesu za vás odpovědnost. Já vás vybral. Jedinou mou omluvou je, že jste byl tenkrát jiný. Zcela jiný než dnes. Já to udělal. Protože se chci dostat odtud konečně pryč. Chci mít prachy a odjet velmi, velmi daleko a začít nový život. Půjdem. Nedáte mi šanci? Tu jsem vám dal. A schodil jste mě. Dobře. Tak mi dejte půl hodiny náskok. Kvůli starým časům. Nevěřil jsem tomu. To je jedno z těch dobrých pravidel. Dobře. Jdeme. Prosím. Co je vám? Jak moje? Zle. Tady? Jo, zákaz. Je tam právě půlka nemocnice. Co se stalo? Co já vím, řekli mi jako tobě, jeďte a rychle za ním. A je to důležité? To je. Neměl jste sem chodit? Neměl jsem kam jít. Dobře, co chcete, Martine? Jsem prozrazen. Vědí o Ballardovi i o Boltovi. To je velmi nemilé. Chci ven. To vidím. Potřebuju pomoc. Mou pomoc? A co myslíte? No tak. Nasazoval jsem pro vás krk téměř celý rok. Dobře jsem platil. Teď ne, Šone. Řekni, že přijdu za chvíli. Chci od vás letenku. Vypadnu. Ach tak, vám se zachtělo výletu.
Musím zmizet. I když je to za těchto okolností dost podivné, máte štěstí, Martin. Měl bych pro vás loď. Polární hvězdu. Opouští londýnský dok z rána. Kam jede? Záleží na tom? Ne, vlastně ani ne. Ohlasíte se kapitánovi Kolakisovi. Těsně před vyplutím a vše ostatní zařídím já. Díky. Jste laskav. Asi vám to dlužím. Doufám, že se neurazíte, když vás teď požádám, abyste odešel. Vaše přítomnost, abych tak řekl, je mi nemilá. Kapitána Kolakise, prosím. Kolakis, tady Kaubertsen. Ráno se u vás ohlásí pasažér. Martin. Barry Martin. Chci, abyste se o něj dobře postaral. Můžete jít. Je na chvíli. Je fajn. Neskoro ráno. Jo. Pane? Pane Kauli? Doyle? Je to Doyle? Jo. Kde je Body? Tady, pane. Musím zamést před vlastním prahem. Martin. Seržant Martin. Bry? Martin zradil. Zabil Ballarda a Bolta. Chtěl zabít i mě. Najít. Najít. Musíte rychle, než zasáhnou jiná oddělení. Musíme mít čistý stůl. Rozumím, pane. Vy odpočívejte. Kdysi jsem ho vybral. Já ho vybral. Barry Martin. Nevěřil bych tomu nikdy. Slyšel, co říkal. Dřív než zasáhnu jiná oddělení. Jdeme pro něj. Krásně to s námi sehrál, to teda jo. A jak nám kecalo majorovi. Jo, ale ho zabil. V duchu jsou náležitosti. Ale jo. Sloužit musíme dál, ochu. No jo. Doyle z CI5. V pořádku. Viděl ho tu někdo? Něco nového? Ne, nic. Slyšeli něco? Ne, a i kdyby myslí, že to není jejich věc. Báječná pomoc. Odešel ve spěchu. A jak jinak? Moc věcí nevzal. Má tu úplnou zbrojnici. Koupelna. Měl to pod umyvadlem. Čínská restaurace. Jo. Jak se jmenovala Maggie Dahl? Neřekla mi to. Ani když jsi s ní flirtoval? Ne. To nemáš ani telefon? Ach toho jo.
No, výborně. No tak. Co je? Je zavřeno. Co? Zavřeno. Jo. Ne, 24 hodin. Jo, to vím. Šel byste dolů. Hm? Co je to? Pojďte se podívat. A Tingo po sodě. Dobře, dobře. Co chcete? Promiňte, že ruším. Policie? Jo, tak něco. Znáte ji? Koukněte. Moc krásná dívka, milá. No, no, ale znáte ji? Jo. Ona sem chodí. A nevíte, kde bydlí? Někdy ona sem, někdy dodat my. Paráda. Beri ho mini. Je to tu. Ano? To jste vy? Ahoj, Maggie. I ty? Vždycky spolu. Pustíš nás? A proč? No, pust nás dál. Dáme si kávu. Je trochu brzy, ne? Co chcete? Promluvit si. O tvém příteli. Není tady. No, to netvrdíme. Nebo jo? No tak, Maggie, otevři nám. Nebo tam něco skrýváš. No? Už jsi nalíčená? Jdeš ven? Ano, jdu. S Barrym. V jeho zdravotním stavu? Jak mu je? Když jsem od něj včera odešla do Zhota, ruka bolela. Včera? Máš ráda průvan? To všechno platil Barry? Ne, to ne. Co tedy děláš? To je má věc. Tak to tedy chodí v CI5? Prověřujete milenky svých kolegů? Někdo od nás to přehnal. Pánové, už vážně musím jít. Dobře, jdeme. V kuchyni ležel obvaz. Vylezl přes balkon i sraněnou rukou. Mám číslo auta. Jednou mi říkal, že má ještě jedno auto. No. Tak vím, kde.
Persie B150G. Tady 37. To je on. SJB 150G. Dobře, zastav ho. Mají ho. Osmá ulice. Jste se i pět? Jo. Říká, že je od vás, z pětky. Jo, to bylo. Zdravím, pane Doyle, řekněte, že patřím k vám. Přece mě znáte, pane Doyle. Jsem Geronimo, spojka pana Martina. Viděl jste Perryho? Jo, tak před půl hodinou. Požádal mě, abych tu chvíli jezdil s autem. Jenom tak, kolem bloku. Jo, dobře, Geronimo. Promiňte, planý poplach. Nenapadá tě něco? Tebe něco napadá? Ty toho chlapa znáš, co bys dělal? Kdybych byl Barry, sedl bych do miny. A protože blesk nikdy neuhodí dvakrát na jedno místo... Jel bych domů. Ani stopa. Nemůže utíkat věčně, někde musí přespat. Nebo odjet ze země. Hej. Paul Culbertson. Když dováží, může i vyvážet. A proč bych to měl vědět, pane Doyle? Není čas na vysvětlování, pane Culbertson. Promiňte, zavolám svého právníka. Mohu? Ray? Neměli jsme rušit pana Culbertsona. Vždyť my jsme ho vzbudili. Jo, na legální hrátky není podán účast. Maggie. Ty nepojedeš. Jak to, že nepojedu? Já teď budu muset několik let pořád jenom utíkat, má lásko. Pošlu pro tebe. Perry, já... Ne, odjezd lodi v žádném případě nezdržujte. To byste mu prozradili, že tam jedeme. Proveďte jen běžnou kontrolu před vyplutím. Jasný? Konec. Už zase se moc snaží. Jako vždycky. Body? A? Jo. Zdá se, že už chtějí vyplout. Já vím. Myslíš, že už je tam? Možná. Já nevím. Když jo a uvidí nás, určitě zařve. Tak počkáme, až vytáhne žebřík Jacku. Jack? Kdo je Jack? Kde se tu vzal? Myšleno obrazně, dětku.
Tak druhé jednání, tak. Konečně jste mě dohnali. Dobrý učitel. Až příliš dobrý. Je pozdě litovat. Ruce nad hlavu. Hezky. A jinak co? Zabiju vás. Těžko budy. Jak už jsem řekl, mám psychickou převahu. Kde pak? Určitě. Chyťo! Dojle! Chyťo! Já nestřílel. To bylo zlodě. Někdo chtěl, aby zemřel. No, povedlo se vám to s trochou cizí pomoci. Kapitán přiznal vraždu a schodil Kalbertsna. Zloděj práskl zloděj. Měl jsem ho na mušce. Ano? Měl jsem ho na mušce. A nemohl jsem to zmáčknout. Měl bych po tobě něčím hodit, Doyle. Ale sám nevím, co bych dělal na tvém místě. No, to víno mi chutnalo. Ale už se docela rád napiju whisky. No, my ale žádnou nepřinesli. Nepřinesl? Ale říkal jsem přece a zdůrazňoval vám. Příkaz doktora, pane. A předpisy nemocnice. Víte, co myslím? Některá nařízení se porušovat musí. Jen ta špatná, ne ta správná, pane. Sám to přece říkáte, pane. Naschle. A ven! Oh, ne. Amen! V českém znění dále hráli Vladimír Brabec, Jan Skopeček, Alexej Piško, Zdeněk Podhůrský, Miroslava Součková, Stanislav Lehký, Miroslav Středa, Jan Kravka a další. Překlad Radovan Charvát, úprava Alena Sekerová, asistentka režie Marta Štrangmillerová, zvuk Miloslav Přerost, Karel Jaroš, produkce Mirka Rychlá, režie Petr Pospíchal. Vyrobila česká nezávislá televizní společnost Nova 1996.